Vojtěcha Redla jsem potkal na katedře matematiky, kde jsem už nějaký rok působil. On přišel jako čerstvý absolvent matematicko-fyzikální fakulty. Profesor Redl získal velkou řadu mezinárodních, zahraničních i domácích vyznamenání a když jsme na půdě ČVUT, tak jednou z nich byla významná medaile, která se udílí za vědeckou práci, a to byla Felberova medaile. Vojtěch Redl je člověk velice opravdový. Když jsem se s Vojtěchem Redlem potkal poprvé, to bylo na vlastně počátku mých studií na vysoké škole, tak to bylo veliké oslovení. Oslovení způsobem, jakým jednal s lidmi, jakým reagoval na naše dotazy, jakým nás učil. Já jsem tehdy byl jako průmyslovák v matematice samouk a nechtěl jsem matematiku studovat. Bral jsem to jako jenom nějaký takový opravdu nástroj. A Vojtěch Redl přišel a s ním přišlo takové zajímavé fluidum. Fluidum tajemství, radosti z té práce, fluidum dobrodružství. Takže jsem si uvědomil, že ta matematika musí být nějaká krásná, dobrodružná věc a veliká legrace. A taky jsem ty matematiky skončil, i když u úplně jiné disciplíny, než kterou dělá Vojtěch Redl. Vzpomínám si, vždycky zdůrazňoval, když nás učil, říkal, že otázka je mnohem důležitější než odpověď. Protože když se položí špatná otázka, nebo když se nepoloží správná otázka, tak se nikdy žádná odpověď nemůže nalézt. Tohle to studenty na něm fascinuje a jako je radost vidět jeho práci se studenty. Ta moje hlavní a nejsilnější vzpomínka je, že byl ochoten věnovat čas, podělit se o svoje zkušenosti a ochoten pomoci. Tak Vojta Redl je vynikající odborník v kombinatorice a teorii grafů a nakonec za to získal loni mezinárodní ocenění, takzvanou Pólyovu cenu. Ta se jmenuje po maďarském matematikovi Pólyovi a jiný maďarský matematik Paul Erdős ovlivnil nejenom Vojtu Redla, ale ovlivnil generace matematiků. A Paul Erdős, aby stimuloval výzkum ve směru, který považoval za užitečný, tak vypisoval otevřené problémy a ceny za jejich vyřešení. Já jsem přesvědčen, že Vojta Redl je český matematik, který těch Erdősových problémů vyřešil nejvíc. V mých očích tedy Vojta Redl je svojí vědeckou prací pokračovatelem Paula Erdöše.